Je to slovo takového řeckého původu, které říká EU a tanází. A EU znamená něco vyrovnaného a tanází znamená smrt. Je to takzvaná smrt ze soucitu. A nebo asistence při sebevraždě. S tím, že nám k tomu někdo pomůže. Eutanázie dle mého názoru je asistovaná smrt. Jednoduše řečeno milosrdnou smrt. Dobrovolné ukončení života. Jak zmírnit utrpení nevylečitelně nemocného člověka. Je to věc filozofická, víc než medicínská. Je to oblast, kde ta medicína si určitě neví rady, technicky proveditelná záležitost, eticky nepřijatelná. Eutanázie v okamžiku, kdy skutečně ani lékařská věda si neví rady a neléčí bolest. A nebo ji neumí léčit. Dnešní lékařské postupy už dost se bolesti věnují se jí ošetřovatelské postupy a bolest zvládají docela elegantně, ale jsou případy, kdy skutečně je bolest neléčená, anebo si s ním personál rady neví. Pokud bychom měli nějakou zákonnou normu, musíme stanovit nějaká kritéria od kdy do kdy, za jakých okolností už to provést lze, kdy to provést nelze. Za druhé bychom museli dát někomu povinnost to ukončení života, ukončení péče provést. Kdyby se hlasovalo v České republice pro eutanázii, tak bych byla proti, protože si myslím, že dochází, nebo by docházelo k zneužití eutanázie. Eutanázie vlastně, že otvoří nějaké rozhodnutí člověka dobrovolně ukončit život, znamená zemřít nebo přivodit smrt. Dále je tam druhý prvek a to ten, že k tomu někdo pomůže, to znamená, že tam musí být dobrovolný souhlas té druhé osoby do pomoci k tomu zapříčinit smrt. A to už samo o sobě je vlastně v rozporu, nebo podle mě aspoň vlastně s etikou vůbec zdravotníka nebo zdravotnického povolání. Protože zdravotník je tu od toho, aby pomáhal nějak podporovat zdraví. Rozhodně ani lékaři to nemají jednoduché a mají-li se vyjadřovat k této otázce, jsou dost často skeptičtí, protože lékař a sestra stejně je vychovávána k péči o zdraví, k péči o člověka a k zachování života. Pokud by došlo k tomu, že by mělo se hlasovat pro legislativně, aby byla u nás uzákoněna, tak určitě bych nebyla proto, protože si myslím, že by byla jako všechno ostatní u nás asi nějak zneužita. Kdyby se mělo hlasovat, tak by byla proti, a to z důvodu možnosti zneužití. Člověk si sám život nedal, tudíž si ho nemůže vzít, tak jako jsem i proti sebevraždám, tak jsem i proti eutanázii. Eutanázie znamená především selekci, neboli výběr. Vždy ten člověk musí být z nějakého množství lidí vybraný. V tom výběru je zásadní problém. Kdo má právo říct, že toto ještě za život stojí a toto už za život nestojí? A kdo má právo, když už řekne, že toto už za život nestojí, říci, že tato situace potrvá i v budoucnu?
Vzhledem k tomu, že pracuji na dětském oddělení, nedovedu si představit, že bych tady měla čas od času vykonávat eutanazii. Konečně ani nový zákon o zdravotních službách ani v onom projevení vůle, v tom přání vysloveném předem vylučuje z takové možnosti neresuscitovat nebo nepomáhat, nepřivádět k životu všechny děti, tedy lidské bytosti před dovršením 18 let věku. To nevím, jestli bych našla tu sílu, protože si myslím, že je to opravdu úkol velice těžký a jelikož jsem byla přítomna umírání dvou svých velice blízkých lidí, rodinných příslušníků, tak si nedovedu představit, že bych já měla něco takového provést. Pokud by byla eutanazie legalizovaná, neúčastnila bych se jejího provedení. Podle mého názoru má člověk právo důstojně zemřít, důstojně odejít ze světa, ale přirozenou cestou. Jsem spíše pro paliativní léčbu. Nedokázala bych já sama eutanazii vykonat. Samozřejmě, že vždycky je to otázka toho, kdo by to měl za povinnost, jak se k tomu postaví, a pokud by ta povinnost byla svázána s možností výkonu povolání, tak pak je třeba říci, že řada lidí, a včetně mě, by určitě raději ukončila to povolání lékařské, než by se měla povinně zúčastnit této záležitosti. Myslím, že eutanazie by mě dokonce tak ovlivnila, že bych byla schopná vykonávat jinčí povolání. Pokud bych musel já vlastně z těch cílů toho mého povolání se účastnit eutanázie nebo pomáhat vlastně, nějak přispívat k eutanázii, podílet se na eutanázii, tak by to určitě pro mě byla dostatečná podmínka pro to, abych úplně změnil zaměstnání, že? Protože bych potom nebyl zdravotník, ale kat. Selekci v historii několikrát došlo. Víme, že fašismus byl spojený se selekcí prvně těch, které považoval za mentálně špatné natolik, že jejich život nemá cenu, a byli to právě mentálně zaostalí, kteří doplatili na takovýto přístup, politicko-filozofický přístup, a byli zbavováni života dokonce i hromadně.